Strana 29, před druhým cvičením je další žlutý rámeček. Tentokrát je oddělení a vidím, že dělenec je zakončený nulami. Jak se to počítá zjednodušená pomůcka jeli. Dělenec zakončen nulami, příklad vyřešíme bez nul a nuly připíšeme za výsledek. Tak to zase zkusíme tady na tom posledním řádku. 630 tisíc děleno 7, takže bez 0. To je jako 63 děleno 7, to je 9 a teď tam vrátíme ty 4 nuly, takže se to rovná 90 tisíc. Tak to bych taky chápal. Jdeme na druhé cvičení. Zadání. Vypočítejte 90 tisíc děleno 9, takže 9 děleno 9 je 1 a ty 4 0 za to, 10 tisíc je výsledek. 24 tisíc děleno 6, 24 děleno 6, to je 4 a 3 nuly za to, takže 4 tisíce. 4 tisíce děleno 8, takže 4 nejde, ale 40 děleno 8, 5, ale pozor, to už tam zbudou jenom 2 nuly, takže to je 500. 10 tisíc děleno 10, tak to je jenom u jednu nulu ubereme, takže to je 1000 to můžeme vypočítat jinak, jak jsem to teďka ukázal. 100 000 děleno dvěma, takže 10 děleno dvěma rovná se 5, ale potom už tady zůstaly jenom 4 nuly, takže 50 000. Ono taky 100 000 rozdělit na dvě půlky. Kdo by řekl něco jiného, než že to je 50 000. Tak ještě tady a tady trošku zpomalím, tak dám vám čas chvíli. 3500 děleno sedmi. Mhm, takže Tohle je rovná se 500, 35 děleno 7. 5 a dvě nuly k tomu. 400 děleno 5. 4 nejde, ale 40 děleno 5 je 8, a potom tam zbude už jenom 10, 80, pozor na to. 490 000 děleno 7.

28 děleno 4, 7 a tentokrát 3, 0. 7 tisíc, podíváme se na řešení, máme to zapsáno správně, takže teďka sloupeček CD, jako tradičně na chvíličku si přerušíte video, vypočítáte a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak jdeme na kontrolu. Sloupeček C 90 000, 40 000, 3800, 700. Sloupeček D 90 000, 100 000, 6 000, 80 tisíc a 300 000. Tak máte správně, já si myslím, že ani na dělení, když dělenec je zakončený nulami, není nic složitého.